Smrk, bez kterého si naše lesy neumíme představit, pomalu mizí z české přírody. Má tu totiž stále horší podmínky pro kvalitní růst. Kdo nebo co za to může? Změna klimatu. Otepluje se. A navíc v posledních letech Česko, ale i další země trápí sucho a škůdci. Smrk tak může začít chybět v dřevospracujícím průmyslu, ale například i na trhu s vánočními stromky. Situace před víc než 100 lety a situace za 12 let. Zelené plochy označují oblasti vhodné pro pěstování smrku a těch bude zřejmě v roce 2030 drasticky méně. Před 100 lety byl smrk ve většině lesů. Dnes s klimatickou změnou, s vlivem sucha se vytlačuje z lesů a vzniká vlastně nebo vytváří se nová druhová skladba, takže přibývá listnáčů. Může nastat situace, kdy smrk nebo regiony vhodné pro pěstování smrku v České republice budou zredukovány, dejme tomu, o 50%. Proč? Otepluje se a smrk má radši chladnější podnebí a nejen to. Nekoření hluboko má v této oblasti daleko k té spodní vodě a napadají ho tím více ty škůdci. Smrk je mělkokořenící dřevina, to znamená, že je to dřevina, která je více náchylná právě na různé živelné epizody, na, dejme tomu, vichřice, orkány. A je to také dřevina, která čerpá vodu z těch vyšších půdních horizontů. Například v dřevospracujícím průmyslu se jen těžko nahrazuje. Ubývá ho i na trhu s vánočními stromky. Smrk stepilý z lesních prořezávek je tady v Hradci Králové opravdu v menšině. Více se prodává smrk pichlavý, ten je ovšem z plantáží, anebo borovice. Se dobře zpracovává, ale současně má velmi kvalitní, velmi dobré technické vlastnosti, to znamená pevnost. Je to ideální konstrukční dřevo. Ovšem není zatím jisté, jestli se černý scénář odborníků vyplní. Lesníci se s tím ale snaží počítat. Pracujeme s listnáči, pracujeme s melioračními dřevinami, s přípravnými dřevinami, s jinými jehličnatými dřevinami, které jsou schopny ten smrk postupně nahradit. V tuto chvíli sázíme více listnáčů, je to v řádu desítek procent změny třeba za 10 let. Je to dlouhodobá práce, protože naši předci neměli tak přesné informace a my se snažíme dopěstovat vlastně ten smrk. Ten ale podle lesníků nikdy z české přírody nezmizí úplně, jen bude daleko vzácnější a promíchaný s jinými stromy. Pro televizi Barrandov, Bohuslav Štěpánek.